Ahoj, zase u dalšího nového videa po nýfosvídu. Po narozeniny, osmáctiny a malý kasinot. Zobrojí čokolády. Já si můžu vychutnat. Ještě nemůžu, že se můžu asi najednou snáčit. Nejde to já, nejde to, aby to bylo druhý. Oh, yeah. Musím to... Já jenom tak ty... Jako, bude to dlouho. Nebo to on krátký, že jo. I do you mind? I'm the butcher. Somebody don't pick it up. Pick up? Well, it's an issue now. This is the communication of files too. This is New for Speed, Minecraft, Autosmith. Yeah, Autosmith is a vehicle. The chain from the outside. No to ještě vidíme, jak to dohraju, ten auto sníčku. Ten krásný příběh, u vás ho to to DLC nahazuje už, když je metry miles, když on to nahazuje na tu, na ten konec asi. No a spíš, čo on to pokračuje dál, tak jo, uvidíme se ještě jde. Zatím, čus. Aren't you down? But don't cry, baby, it's all okay. Tomorrow is...